Vítám vás tady všechny po obědě. Na obědě jsme si říkali něco o iniciativě náhrudního probuzení a nyní budeme pokračovat dále. A pokračujeme teda třetím blokem a třetí blok. Tady dneska znamená druhé vyučování a to bude pořád na téma evangelizace. Na začátek bych chtěl jít do Božího slova. A půjdeme do Malachiáše, do staré smlouvy. A tam budeme číst z druhé kapitoly. Tam jsou jenom tři kapitoly, tak to není nic složitého to najít. Takže ve druhé kapitole mám tady 5. a 6. verš. Tady se píše: Má smlouva s ním byla život a pokoj. Dal se mu je k bázni. Bál se mě a děsil se před mým jménem. Pravdivý zákon byl v jeho ústech. Zvrácenost nebyla nalezena na jeho rtech. V pokoji a podle práva chodil se mnou a mnohé odvrátil od provinění. Můžeme se podívat i do toho kontextu, kam je zasazené tohle rčení. Je to Malachiáš 2. kapitola. A Malachiáš je poslední kniha staré smlouvy, jak my to můžeme vidět zařazené. Tak, první kapitola, když se podíváme, co tam je o tom, jak on, Bůh, miluje Izrael, jak Bůh miluje svůj lid. A potom najednou začne říkat takovou kritiku. A on tady říká spousty veršů o tom, jak jeho lid, nejprve říkal, že ten lid miluje, a potom pokračoval a říká, dáváte mi neúctivé oběti. A začíná tam vysvětlovat, jak ty oběti, které tam oni mu dávali, tak byly pokrytecké, protože oni si nějakým způsobem chtěli koupit Boží přízeň. A oni tak brali oběti. Je to podobný princip, jako dneska jsme jednou byli v církvi a tam byl jeden chlápek a říká, co je špatného na tom, že já si svého pastora platím vlastně těma desátkama, abych měl dobrý slovo. A už ten princip, že někdo takhle přemýšlí, tak je stejný jako tady ve staré smlouvě. My ten peníze nedáváme tomu pastorovi, přestože tomu pastorovi jsou pak dané ty peníze, ale my je dáváme Bohu jako desátek, to znamená to první, tu prvotinu z toho, co my máme, z toho příjmu. My ty peníze dáváme Bohu. A tady my vidíme, že oni dělali stejné neúctivé oběti. A Potom, když byl nějaký hřích a oni vydávali oběti, jako zvířecí oběti Hospodinu a Bohu, tak vlastně ty oběti měly přikrýt ten hřích. A oni to dělali tak, že dávali Bohu oběti, které byly neúctivé. Oni dávali třeba zvířata, ale zvířata ze svého chovu, které byly nedobré. Oni dávali třeba plody, které byly špatné. A můžeme se klidně podívat do toho, co se tam píše. Ptáte se, čím tě poskvrňujeme? Je to tady 7. verš 1. kapitole. Přinášíte na můj oltář poskvrněný chléb. Ptáte se, čím tě poskvrňujeme? A tady Bůh říká, tím, že říkáte, Hospodinovým stolem je možno pohrdat. Když přinášíte k oběti slepé zvíře, což to není zlé, když přinášíte chromé a nemocné zvíře, což to není zlé, jen to přine svému místodržiteli, jakoby člověku, který by byl třeba ve vyšší pozici v jejich nějakém zaměstnání v té době, tak ten člověk by je s tím vyhnal, kdyby mu přinesli tohle. A oni říkají, tak tohle je pro Boha, aby jsme splnili ty tradice a to je jenom proto, aby jsme měli tu smlouvu s Bohem, tak prostě mu dáváme tady ty věci. A Bůh jim říká, jestli si myslíte, že vy mě můžete obírat a můžete mi dávat věci, které jsou nedobré, tak já jsem ten první a poslední, komu byste tohleto dělat neměli, protože já jsem ten původce života, který s váma má smlouvu a uzavřel smlouvu, která přináší život a pokoj, jak jsme se říkali. Takže lidi tady obírají Boha vlastně, on to píše. Tak to jenom k tomu kontextu. A tady pak druhá kapitola mluví o napomenutí kněžím. Tady ten 5. a 6. verš už je jenom to, že on to celé vlastně shrnuje a říká, má smlouva s Lévitama byla život a pokoj.
Život a pokoj. To znamená, že ta smlouva už přinášela pokoj ve staré smlouvě. Když lidé byli bázliví a báli se Hospodina, báli se toho, co na sebe uvedou, když nebudou dávat tyhle desátky a tyhle věci, tak boží snaha byla to, aby ta smlouva přinesla pokoj, ne aby přinesla strach. Protože jak víme, tak bázeň to je sice strach před Bohem, ale není to ten strach, který my známe, ten iracionální strach, že pokud je někdo agresivní, tak strach říká, ten člověk tě zamorduje, ten bude agresivní na tebe. Ale bázeň před Bohem říká, je důležitý vědět, co děláme, jaké je naše svědomí vůči Bohu, protože Bůh je sám život, takže když my nebudeme vůči němu féroví, tak to není dobré pro nás, protože Bůh to zná a pokud my neudržujeme tenhle vztah dobrý s Bohem, tak nám nic už na světě nepomůže jiného. A stejně tak si můžeme říct v nové smlouvě, když my máme přinášet evangelium všemu stvoření a my jsme na tomhle světě pořád, Pán se nás nevzal, tak co tady máme vlastně dělat pro něj? Co tady máme na tomhle světě dělat? Proč se nás nevzal teda, když my jsme teďka jeho děti? A Bůh nám říká, a jednou nám bude třeba říkat, proč si v žádné situaci, kdy jsi mohl prostě ukazovat na mě, tak dělal, že mě neznáš. Jak Ježíš říká, když vy mě zavrhnete, tak já vás taky zavrhnu. A tak Bůh říká, abychom ho nezavrhovali. A říká, aby jsme fakt šli z kůži na trh, jak se říká. A v moment, když jsme v situaci, když můžeme sloužit, třeba jsme se bavili, že můžeme sloužit známým nebo lidem okolo nás, tak my jsme pro ně ten, kdo je postavený do kněžské služby, aby je smířil s Bohem, aby jim ukázal tu cestu k Bohu. A když to nejsme my, tak to nemůže být nikdo jiný, protože oni třeba nikoho jiného v téhle pozici nemají než vás. Tady bych chtěl udělat takovou čáru za tím, co jsem říkal, a chtěl bych pokračovat v tom slově o evangelizaci. Tak určitě známe dvě slova, které jsou řecky a všichni je známe. Tak to slovo jedno je evangelium a je to od slova evangelio a je to slovo, které znamená dobrá zpráva. Je to zpráva, která potěší toho, kdo ji přijímá. Je to zpráva, kterou my chceme slyšet. Je to třeba stejné slovo, které se používalo terminologii, když přišel ve válce posel a měl zprávu o tom, že se to vojsko vzdává, nebo něco takového. Nebo že je konec války. Ten, kdo přináší zprávu, že je konec války. Tak představte si, že vy jste ten posel a říkáte, že je konec války, protože už někdo zvítězil. Protože i ve válce, když se válka vyhraje a nepřítel je poražen, tak pořád se bojuje. Do té války, do té válečné vřady se ještě nedostal, do těch malých bitev často, že už je vítězství, že už je král poražen třeba. A ty boje teda, přestože válka vyhraná, tak ty boje pořád pokračují. A my teda máme mít tuhletu zprávu, tohle poselství o tom, že Ježíš zvítězil na kříži, tak máme doručit každému člověku. A my často říkáme, že My říkáme tu zprávu neúplnou. My neříkáme evangelium Božího království, ale my říkáme evangelium, které je v křesťanství. Když bych to rozdělil. To evangelium, které je v křesťanství, tak je to, že lidé mají se smířit s Bohem. To je to, co častokrát je to křesťanské evangelium. To je ta zpráva, kterou nesou křesťané. To je to, že lidé se mají smířit s Bohem. To znamená, oni mají učinit pokání, odčinit všechny hříchy, říct Bože, odpust mi to a přijmout to, že Bůh jim to odpustil. A my často říkáme tohle, ale Boží slovo hovoří, hlavně Ježíš o tom hovoří, a hovoří o termínu evangelia Božího království. A myslím, že tam je rozdíl, protože to je zpráva z jiného světa o tom, že Ježíš porazil ďábla. Na kříži. On porazil všechen hřích.
A on se stal prokletí za všechny klepy. On se stal jeho šrámama, on se stal uzdravením pro nás. To znamená, to je komplexní zpráva, která nese všechno to, co bylo prorokované v Izajáši 53. A to je evangelium Božího království, protože Boží království, když se nad tím zamyslíme, zamyslíme se nad nebem, kde je Bůh, tak v tomhle nebi není všechno to, co on přišel vzít z tohohle světa. Není tam provinění, není tam deprese, není tam bolest, trápení ani nemoc. Nic z toho, co on přišel vzít, tak v Božím království není. A proto, když my neseme evangelium Božího království, tak my neříkáme těm lidem jenom, že Ježíš za ně zemřel a aby je vykoupil, ale my jim říkáme, že Bůh dává smíření člověku s Bohem. To je to nejdůležitější. Ale my ukazujeme i jinou formu. My ukazujeme i to, že jeho ránami oni byli uzdraveni, takže my přinášíme částečnou zprávu tím, že jim nabízíme požehnání a modlitbu za uzdravení. V moment, když Bůh tohle znamení vyslyší a oni jsou automaticky, on to vyslyší, protože to je jeho slovo, které je pravda, tak automaticky ti lidé se potkávají s jednou částí vykoupení. A potom, to už je to, že začíná přicházet Boží království v malých věcech. A jedna z těch věcí je to uzdravení. Další věc je to vykoupení. Za to, že za Boží krev, vlastně Boží krví bylo zaplaceno. Draze zaplaceno, a proto my si připomínáme dneska, když pijeme čaři páně, že jeho krví vlastně jsme byli očištěni. Očištěni od našich vin. Protože to je asi ta nejdůležitější věc. Ale často zapomínáme na to, že to není jediná věc. My nedáváme celé evangelium Božího království, kdy přinášíme celé Boží království k tomu člověku na zem. Kdy prostě se stupuje přítomnost Ducha Svatého a ten člověk chce činit pokání, protože se setkává s tím, že Bůh je Jehova Rafa, on je uzdravitel. Bůh je ten, který zaopatřuje. A ten člověk častokrát zažije to vykoupení skrz to, že my jsme jeho zaopatření v ten moment. A pointa, kam se chci dostat, je v tom, že evangelium Božího království chce každý člověk. Ale evangelium o tom, že Ježíš za tebe zaplatil, ty lidi nechápou. Lidi to opravdu nechápou. Protože oni nechápou, proč by za ně někdo měl platit. Oni si myslí ve své mysli, ve své představě, že oni nežijou tak špatný život. Ale co tomu neodpovídá je to, že nejsou dobré finanční situace. A pokud jsou v dobré finanční situaci, tak nejsou v dobré tělesné kondici. Pokud jsou v dobré tělesné kondici, mají mají prostředky, mají se dobře, co se týče tohodle, tak potom mají špatné vztahy. Vždycky se tam najde něco, co je v nepořádku, protože v jejich životě vládne ďábel. A každý ten člověk najde to Boží království v tom, že tam je něco, co on nemá. Ale hlavně je to tak celistvé, že v tom Božím království je vykoupení z tohohle všeho v Kristu. Takže pokud my kážeme plného Krista, jak nám říká Pavel, že máme kázat, tak my kážeme evangelium Božího království. To znamená, my nechceme změnit toho člověka nebo ten svět. My kážeme Krista ukřižovaného. Můžeme tam pak jít? Můžeme tam jít dál? Budeme tady postupovat v nové smlouvě o tom, o čem se teďka bavíme. Tady se píše v 1. Korinským 4. kapitole. Nebo můžeme rovnou od 1. Korinským 2. kapitoly. V 2. kapitole 4. a 5. verši se píše. Pavel píše, že mé slovo a má zvěst nespočívaly v přesvědčivých slovech lidské moudrosti, ale v ukázání ducha a moci, aby vaše víra nebyla založena na lidské moudrosti, ale na Boží moci. Co je to, že my jsme svobodní v Kristu Ježíši. Pokud ti lidi mají problémy se zaopatřením, mají problémy zdravotního charakteru, pro ně to jsou jenom přesvědčivá slova. Protože oni tu svobodu nezažívají. Oni
Pokud člověk má finanční svobodu, tak třeba nemá tu zdravotní svobodu. A obráceně. Čili pokud my máme ukázat ducha a moc, jak se tady píše, ale v ukázání ducha a moci, a ukázat víru na boží moci, tak my potřebujeme, aby naše slovo a naše zvěst tak spočívaly v ukázání ducha a moci. Tím, že duch se dotkne té konkrétní situace, kterou ten člověk prožívá a ve které potřebuje vysvobození. Čili tady já neříkám, že bychom měli venku chodit a modlit se za všechny nemocné automaticky, ale říkám, že pro každého člověka tak má Bůh něco, co ten člověk potřebuje. A častokrát ti lidi už tolikrát slyšeli to evangelium, jak my myslíme. Už slyšeli, že Bůh za tebe zaplatil, ale neviděli prokázání ducha a moci. A častokrát ti lidi zase viděli jenom prokázání ducha a moci. Musí to jít ruku v ruce s tou zprávou evangelia. Musí to ta zpráva být evangelium Božího království, kde opravdu k ním se přiblíží Boží království, jak je psáno a prorokováno. 1. Korinským 4. verš, 4. kapitola, 20. verš. Tam se píše, neboť Boží království nespočívá v řeči, ale v moci. To je opět ten stejný princip. Když přichází Boží království, tak Boží království lidem nemůžeme vysvětlit slovy. Protože Boží království je to, že tady se mění materiální realita. Boží království je jiné království. My nemůžeme ukázat Boží království v plnosti, pokud to Boží království nesestoupí na zem. A pokud se stoupí, tak Boží království je neslučitelné s nemocí nebo s nezaopatřením nějakého problému. To jde ruku v ruce s tím, že království, kde vládne Bůh, je prokázáno na zemi skrze věřícího člověka. A tím pádem to není vůbec naše snaha. My nemusíme vůbec těm lidem jako, nemusíme být profesionální řečníci, co mají velký charisma a jsou namotivovaní chodit do ulic každý den. Nám stačí, že my věříme, že Boží slovo je pravda a Duch Svatý se prokáže svými znameními, které budou následovat to slovo, které říkáme. Jenomže to slovo nemůžou nás. Ty znamení nemůžou následovat to slovo, pokud my nevěříme, že ty znamení budou následovat to slovo. Pokud my jdeme a říkáme těm lidem, tady je evangelium. Přijmi Pána Ježíše a budeš zachráněn. A ti lidé říkají, kdyby byl Bůh, tak by se mi nedělo tohle. Kdyby byl Bůh, tak by se mi nedělo tohle. Asi jsme se s tím setkali všichni. A já jsem říkal Bohu, co jim mám říct těm lidem? To je taková jako otázka, zákeřná docela, protože já jim nemám co říct. A Bůh mi říká, však mají pravdu. Oni mají pravdu. A já jsem si najednou uvědomil, že oni opravdu musí zažít Boha, jak jedná. Oni opravdu musí zažít Boha v moci. Proto pro někoho je tisíckrát větší svědectví, když vy mu dáte chleba, než když mu dáte uzdravení, pokud je zdravý. A pro někoho, kdo je nezdravý, tak i kdybyste mu objednali tu nejlepší pizzu, tak on neměl problém s tím, že by neměl potravu, neměl by pro sebe tohle zaopatření. On má problémy toho, že má rakovinu a bolí ho něco a potřebuje s tímhle něco dělat. Kdo z nás taky nezažil situaci, každý zažil situaci, kdy měl nějaký problém, třeba měl problém se zubem, nebo měl problém s něčím konkrétním. A v téhle situaci, kdy s tím měl problém, tak ho nezajímalo nic jiného. Tahle situace, je hezké, že vás lidi osloví zhleda s čím, ale vy potřebujete hlavně v tuhle chvíli toho, kdo vám pomůže s tímhle problémem. Pokud máte zlomenou nohu, ale máte dobrý byt, dobré bydlení, máte doma navařeno, máte prostě všechno, tak nějaké jídlo navíc, to vás nevytrhne. Ale to, když by najednou jste měli zdravou nohu, haleluja, to je velká věc v tu chvíli. No ale pokud vy máte srovnané všechny vztahy, máte ten pocit,
A někdo vám řekne slovo poznání typu je vidět, že je všechno dobré ve tvém životě. Je tak dál. Vás se to taky nějak nedotkne. Sice ten člověk řekne něco, co se děje opravdu ve vašem životě, ale není to to téma, ta oblast, ve které vy potřebujete jednání Boží. Vy potřebujete, aby vám Bůh ukázal věci, když vy si nevíte rady, jak se rozhodnout. Ne když nemáte s tímhle problém, ale máte problém znovu. A proto Boží království se stoupí. Když se stoupí Boží království, tak naplní tuhle každou potřebu toho člověka. Ne kvůli té potřebě samotné. Nejde teď o to ozdravení, nejde ani o to, co se stane. Ale jde o to, že je kázané evangelium Božího království, které lidi chtějí. Protože vy jim dáte něco z boží náruče. Vy jim dáte něco od Boha, z boží náruči, jsem chtěl říct. A to je něco, co vy nedokážete ze sebe nějak dostat. Ale oni najednou vidí, že Bůh je dobrý, protože má pro ně něco takového. A proto, že lidi nekážou evangelium boží moci a nechodí za těma lidma zaopatřovat jejich potřeby. A jak se píše, dávat pokrmy těm, kteří jsou hladoví, oblékat ty, kteří jsou nazí, chodit za těma, kteří jsou chudí, můžeme pokračovat parafrázovaně a dávat práci těm, kteří potřebují pracovat. Cokoliv z toho. Tak v moment, když my tohle neděláme, tak Ježíš řekne, vy jste ale nepokračovali v tom, v čem jsem chtěl, abyste pokračovali. Protože Ježíš nám ukazoval slova, kde nás káral za to, že my jsme to nedělali pro něj, když jsme to nedělali pro ty nejmenší v Božím království. Takže není to o tom, že my bychom chtěli to dělat zištně, abychom dělali Boží vůli. Ale je to o tom, že naše srdce, když se vrátím úplně na začátek, které je kamene, je najednou masité. A masité srdce tak vidí, že když Bůh, že v Božím království, kde tyhle věci nejsou, a on je ochotný tohleto království posílat na zem, tam, kde vy jste, a jako znamení lidem o tom, že on je opravdu Bůh, je to taková to uzdravení není ta pointa, proč vy se s těma lidma bavíte. Pointa je to, že to uzdravení je pečeť o tom, že vaše slovo je od Boha. A v moment, když je to zapečetěné, tak oni přijmou to, že Ježíš za ně zemřel. To je to důležité. A oni to najednou můžou přijmout, protože jejich srdce je nakloněné Bohu, který jim daroval život, který se projevil formou toho uzdravení. V 10. kapitole Korinským prvních tak se píše ve 33. verši. Stejně jako i já chci všem ve všem líbit a nehledám svůj prospěch, nýbrž prospěch mnohých, aby byli zachráněni. Takže Pavel se tady pokořuje, aby se zalíbil ostatním. Ne zalíbil věřícím a tím jim zředil evangelium a zprávu o evangeliu. Ale on říká, já se chci zalíbit těm lidem a to zalíbení je to, že on jim zaopatří kontakt s Bohem, kdy Bůh jim dá to, co oni potřebují, aby Bůh ukázal a zapečetil to, že o ně má zájem. Takže Pavel se jim snažil zalíbit těm lidem proto, aby lidé venku mohli poznat Boha, který se jim chce prokazovat láskou. A proč? On říká, nýbrž prospěch mnohých, aby byli zachráněni. Takže jádro toho, proč my máme dělat věci v moci Ducha Svatého a Duch Svatý má být tou pečetí, tak je to proto, aby ta pečet byla pro vykoupení mnohých. Aby oni byli opravdu zachráněni. Protože Bůh už je zachránil, ale on k ním potřebuje dostat tu zprávu. A on tu zprávu posílá s takovou pečetí a ta pečeť, to je to, že Duch Svatý s těmi lidmi pracuje, když vy za nima jdete. To je to, co opravdu Bohu jde. To je jako když vy jdete za lidmi, tak vy taky chcete těm lidem dát evangelium. A to je v první řadě to, co chcete. A proto je to důležitější než všechno ostatní v tom hovoru.
Ale pokud my ustoupíme Bohu a věříme, že my začneme říkat věci do jejich života, tak ta zpráva Evangelia přijde skrze tu moc. A vy pak všechno dořeknete, protože najednou oni už nebudou spěchat, ale budou chtít všechno vysvětlit. A věřte, jsou lidi, kteří, když měli uzdravenou nohu, jako opravdu uzdravenou na místě nohu, tak z nás chtěli dostat všechno. Mně přišli a jak si to jako představujete? Z vás jde prostě nějaká uzdravující moc a vy jen tak tady přijdete. Proč nejste v nemocnici? Proč nejezdíte po světě a neuzdravujete? Víte, kolik je tady lidí, co to potřebují víc než já? A div nás jako neseřvou, že nedáváme nejdeme s evangeliem do celého světa. A to jsou nevěřící. A oni rozumí tomu principu morální povinnosti, že pokud Bůh opravdu jedná skrze nás, a není to hloupost, ale opravdu se tomu tak děje, tak naše morální povinnost nás nutí s tím nepřestávat, ale jít to evangelium sdílet každému člověku. Takže ačkoliv se to teď uvědomujeme, tak jsme probrali důležitý princip morální povinnosti, který nám Bůh dává, vkládá do srdce, že pokud my víme, jak máme jednat a nejednáme tak, tak hřešíme. Takže pokud vy jste teď nevěděli, jak máte jednat, ale teď jste slyšeli tohle slovo, tak je to moje vina. Samozřejmě to berte ze zemou. Pokračujeme dále. Můžeme jít do 11. kapitoly, kde se taky můžeme přečíst hned první verš, ve kterém Pavel vybízí církev korinským a říká jim, napodobujte mě, jako já napodobuju Krista. Říká, já ho napodobuju. Jak on chodil a uzdravoval zástupy, tak já to činím taky tak. Já to nečiním proto, aby byli zdraví. Já nechci zvednout úroveň statistiky zdraví v téhle zemi. Já jenom za těma lidma jdu a vkladu na ně ruce a oni vědí, že se skrze mě se můžou setkat s živým Bohem, skrze Ducha Svatého, který ve mně přebývá. A nějakým způsobem, když za mnou jdou a Bůh jim dá to, co oni potřebují, tak oni najednou zjišťují, že opravdu ten Bůh asi není výmysl, ale opravdu to je živý Bůh. A najednou je tady nějaká zpráva přímo pro ně a to je ta zpráva Evangelia. Můžeme pokračovat dále a tady mám takový svůj odstavec. Co chtějí slyšet lidé, Linku? Co chtějí slyšet lidé? A tady v 1. Korinským, zase jdeme úplně na začátek, 1. kapitole, tak se píše ve 22. až 24. verši to, co chtějí slyšet lidé. Píše se tady, neboť Židé žádají znamení a Řekové hledají moudrost. My však hlásáme Krista ukřižovaného. A teď, co to znamená Kristus ukřižovaný pro tyhle dvě skupiny? Takže Židé, kteří žádají znamení, tak pro Židy je to pohoršení. A pro pohany je to bláznoství. Ale dál se píše, ale těm, kteří jsou povoláni, Židům i Řekům, Krista, Boží moc a Boží moudrost. Takže je tady jedna skupina, kteří hledají ty moudrá slova. Druhá skupina, kteří hledají znamení. Jenomže obojí je vede do zákonnictví, do nějaké nauky, do něčeho takového. Protože ta moc, kterou oni hledají, to znamení, tak ty znamení může, jak víme, tak může vypůsobit i tenhle svět. Může napodobit. Může napodobovat tyhle znamení, může napodobovat to, že lidi se cítí líp po rekonektivní léčbě a potom, když oni nad něma mají nějaký tady okultní praktiky, tak oni taky mají nějaký výsledky. Sice to není tak čisté a tak dobré, ale oni mají taky nějaké výsledky. Takže o znameních to nemůže být. A druhá skupina hledá moudrost. Moudrost, Šalamounova moudrost. Jak on chtěl rozdělit dítě na půl, to všichni známe, a v moment, když ho chtěl opravdu rozdělit, tak ta matka, která začala tam ječet a bát se o svoje dítě, tak on řekl, téhle ho dejte, to je jeho matka. Protože on věděl, skrze tu boží moudrost,
že ta matka, která začne v téhle chvíli ječet, tak a řekne klidně v téhle situaci, klidně ho dejte druhé, hlavně mu neubližuj. Tak to je ta, která má skutečně ten rodičovský pud, který miluje to dítě. A to je ta jeho pravá matka. Takže Šalamoun měl tuhle moudrost. Takže tady jedna skupina, která se vás bude ptát. No a když teda věříš v toho Boha, tak mi řekni, už jsi ho viděl? Něco, co jsme teďka zažili s Honzíkem, když jsme oslovili tamhle nějaké lidi. Tak to je ta skupina, která po vás vždycky chce vidět tu moudrost. Pak je tady druhá skupina, která chce vidět znamení. A to je takový to, no tak jestli je Bůh, tak prostě tady bude blesk. No ale tady nám Pavel říká, že my se nemáme nachytávat ani jedním. My nemáme ani jedno dělat, ani druhé. My máme úplně jinou kategorii věcí, jak máme přinášet Boha lidem. A tady on píše konkrétně, že my máme lidem kázat, hlásat Krista ukřižovaného a to lidi říkají, ano, to je to, že Ježíš za tebe zemřel. Bratře, to musíš kázat to, že Ježíš zemřel za ty lidi, za jejich hříchy. A proto se tady asi dále nepíše, že Krista, boží moc a boží moudrost. Takže ne jen tak lidé jako moudrost. Ne jen tak cokoliv o Ježíšovi. Ale boží moc a boží moudrost. Boží moudrost je to, že vy vidíte ty lidi v té situaci a vy mu můžete říct správné rozhodnutí do jejich situace. Máte slovo moudrosti. To je boží moudrost v té chvíli, protože není vaše. Vy byste nevěděli, jak reagovat, ale boží moudrost skrze vás může jít ven směrem k těm lidem. A boží moc, to je to, že se zjeví Hospodinova paže, jako se píše v Izajášovi, v proroku a v prorocích. To je to, že boží moc zasáhne na tom místě. A když ten člověk je v něčem okultním, tak vy prostě víte, že Bůh ho z toho je schopen vysvobodit. Když víte, že ten člověk žije v hříchu, tak vy vidíte do toho člověka a vy ho jste schopni vysvobodit z toho. Tady máme takový příklad. Jaká je ta moudrost teda třeba v tomhle světě, kterou ti lidi chtějí vědět? Tak oni třeba lidi ve světě řeknou, dobře, takže když mě něco bolí, musím jít k doktorovi. A jaká je hloupost? Bláznovství pohanům se tady píše dokonce, ale zároveň boží moudrost. To je to, že věříte, že Bůh za vás zaplatil a vy se modlíte sami za sebe. Pro pohany je to bláznovství, protože pohané mají buď svoje božstva, svoje rituály, kdy si tamhle vezmu nějaké, nechci nic jmenovat, nějaké pachové esence a tyhle věci. A co jsem to slyšel všechno. A nějak se skrz to věří v uzdravení, anebo jdou přímo k lékaři a řekne samozřejmě, to je to, co si platíme, zdravotní pojištění, tak tady si vezmu lék na chřipku a bude to dobré. Je ta možnost. Ale je to lidská moudrost. Moudrost to je, není to hloupost, protože hloupost by byla ležet doma s chřipkou a jako být v bolestech. Nebo chřipka je možná špatný příklad, protože s chřipkou se vyležíte, ale máte nějakou těžší nemoc. Tak hloupost lidská hloupost by byla nechat si tím zničit plíce nebo něco a neřešit to. A lidská moudrost by byla jít k doktorovi, protože ten nám pomůže. Ale boží hloupost by byla neřešit to s Bohem a boží moudrost by byla řešit to s Bohem a věřit mu. Ale samozřejmě se píše, že to bude bláznoství pro ty lidi, takže nemůžeme čekat, že to pochopí každý. Proto by to neměla být první věc, kterou řekneme člověku, který je ve světě. Víš co, já se za tyhle věci modlívám a Bůh mě uzdravuje. Protože častokrát ti lidé, vy nesloužíte těm lidem svědectvím. Vy sloužíte akorát tomu, že oni mezi vámi bude, začne být napětí, začne to jiskřet, protože oni nechápou, proč vy žijete takhle. Tak místo toho vy můžete jít do té situace a říct, já to, co mám pro sebe, tak mám zároveň i pro tebe. Takže jestli tě teďka taky bolí v krku, tak já se můžu modlit a
Bůh je mocný to potvrdit tím, že budeš kompletně uzdravený. Uvidíš to. Takže tady máme moudrost a znamení. To je to, co chtějí lidi. A můžeme jít dál. A tady je pak taková hezká věc. Takové ty velmi často zmiňované verše. Teď půjdeme do Matouše. A do Matoušova evangelia do 7. kapitoly. Tady se píše ve 22. a 23. verši. Velmi známý verš. Velmi známé verše. Mnozí mi v onen den řeknou. Jaký den? Asi na soudu. To je ten onen den tady asi zmíněný. A tady se píše. Pane, pane, což jsme tvým jménem neprorokovali a tvým jménem nevyháněli démony a tvým jménem neučinili mnoho mocných činů? A tehdy jim vyznám. Nikdy jsem vás neznal. Odejděte ode mne, činitele nepravosti. A lidi vždycky, když slyší o duchovních darech, tak řeknou, bratře, měl by se zaměřit na to, abys nedělal jenom tyhle ty věci, tyhle ty duchovní dary, protože, jak vidíš, tak Ježíš tohle to nepoctí, až bude soud. A v moment, když vám tohle někdo řekne, tak řeknete, no ale tady hlavně Ježíš mluví ke konkrétním lidem. Jakým lidem? Tady on mluví k činitelům nepravosti. To znamená, jste činitelé nepravosti nebo ne? Protože jestli nejste, a jestli to, co děláte, totožné věci, tak lidem přináší pokání, lidem přináší poznání Boha, a je to evangelium, které vy nesete, které doprovází tyhle věci. A není to hlavní charakter služby, ale naopak doprovodný věci, které přináší vaší službě Boží moc. Tak potom je to, co dělal Ježíš. Takže Ježíš by vám neřekl, Ježíš by vám neřekl, že vás nezná za to, že vy děláte něco, co vás poslal dělat. Ale zároveň říká, to, že mě budete napodobovat v těchto věcech a budete říkat ve jménu Božím, ve jménu Božím, ve jménu Božím, ať se tohle děje, ať se tohle děje. Ale potom to budete dělat na svoji slávu, nebo to budete dělat proto, abyste se stali známí, nebo zajímaví na internetu, nebo to budete dělat, protože si budete chtít psát knížky o tom, jak jste speciální a super pomazaný. Tak potom vám tohle může říct Ježíš. Pokud neučiníte pokání a neprohlásíte všem těm lidem, kterým jste sloužili, že jste byli úplně mimo a že jste z toho činili pokání. Protože to bere veškerou slávu Bohu a hlavně se to úplně míjí tím charakterem toho, proč tyhle věci jsou v církvi. Tyhle věci jsou proto, aby lidi měli tu pečeť toho, že evangelium je pravá. Pravá zpráva. Ne proto, aby vy jste se proslavili a činili nepravost. Další verš k tomuto. Matouš 24. kapitola, 23. až 24. verš. A 26. verš. Tehdy, když by vám někdo řekl, hle, zde je Kristus, nebo je zde, nevěřte. Postanou totiž falešní Kristové a falešní proroci a budou ukazovat velké znamení a divy, že by, kdyby to bylo jen možné, svedli i vyvolené. Tehdy vám řeknou, hle, je v pustině. Ne, řeknou-li vám tedy, hle, je v pustině, nevycházejte. Hle, je v ukrytech, nevěřte. A stejně tak se ještě ve zjevení 13.13 píše, činí velká znamení, která nechá i oheň z nebe před zraky lidí sestupovat na zem a svádí obyvatele znameními, která jí bylo dáno učinit před očima šelmy. Tyhle dvě věci, tyhle dva verše, nezávisle na sobě, mluví o stejné věci a to je o tom, že tady budou divy a znamení. A ty divy a znamení automaticky neznamenají vždycky, že to Boží pečeť. Občas je to jenom duchovní svět, který chce svést ty vyvolené. A častokrát jsou celé denominace, které říkají, když my bychom se neměli zaměřovat na tyhle dary, na tyhle věci, protože na to se zaměřuje ten zlý, ten ďábel. A to vy prostě v ten moment, když do tohohle sklouznete, tak jste úplně mimo a prostě děláte hereze a tyhle věci. A už jsme to spoustakrát slyšeli. Jenomže tím úplně negují to, co jsme si četli v minulých pasážích o tom, že máme nosit evangelium moci. Nebo o tom, co Ježíš poslal dělat učedníky v Matoušově 10. kapitole. Že
My můžeme tam jít se podívat. Matouš 10. kapitola, tam se píše vyslání 12. Zavolal se jich 12 učedníků a dal jim pravomoc nad nečistými duchy, aby je vyháněli, aby uzdravili každou nemoc i každou slabost. A potom 7. verš. Přiblížilo se království nebes. Uzdravujte nemocné, probouzejte mrtvé, očišťujte malomocné, vyháníte démony. Zadarmo jste přijali, zadarmo dejte. A tak dále. Ale my vidíme, že Ježíš poslal nás dělat to, co dělal on. On tak poslal učedníky, on tak poslal Pavla, on tak poslal všechny a řekl nám, že máme činit učedníky. To znamená, že ve věcech, v těchto zkušenostech, které vy žijete se mnou, tak to předávejte dalším a dalším generacím lidí a lidem okolo sebe. Multiplikujte se, aby celá zem mohla zažít to, že vždycky někde v jejich blízkosti bude někdo, kdo přináší Boží království na zem. Takže my vidíme, že Bible nás velmi striktně varuje před tím, abychom tyhle věci zneužívali a ukazovali znamení a ukazovali tyhle věci. Ale zároveň říká, ale zároveň jste povolaní přinášet evangelium v moci a ta moc se stejnýma věcma dostává k těm lidem. To znamená, že my máme hledat, jaký je záměr za tou službou. Vždycky si můžete podívat do té myšlenky, která se vám rozvíjí v hlavě. Když chcete být ten velký evangelista, chcete být ten evangelista z pozice vaší pýchy, vašeho ega, chcete být ten velký evangelista, abyste zadupali všechny vaše služebníky, bratry okolo sebe a byli jste z nich ten největší? Nebo chcete ukázat tomuhle světu Boží království a chcete tenhle svět osvobodit od duchovní slepoty a ukázat jim cestu, která je přivedena Boží a Kristovu svobodu? Protože když si tohleto zodpovíte, tak potom budete mít kompletní svobodu na tohle téma. A to je všechno, co tam mám. Takže já se modlím za to, aby tohle slovo tak každému posluchači, který je tady, nebo který to bude poslouchat z nahrávky, tak se dotklo jeho srdce a aby viděl to, že Bůh opravdu jedná skrze svoje obdarování ducha a skrze to, že my dáváme prostor Duchu Svatému, tak se dotýká těch lidí venku. A slouží tak těm lidem. Modlím se za to, aby to nikdy nebral nikdo jako svoje schopnosti. Ale aby se byl vědomý toho, že všechny tyhle věci pochází od Boha. A nikdy nikomu tímhletím způsobem neublížil. Ale bral to zodpovědně. Amen.